Jubilejní desátý ročník soutěže o značku Dobrý tuzemský potravinářský výrobek Česká chuťovka 2018 a Dětská chuťovka 2018 konaný pod záštitou předsedy Senátu Milana Štěcha a ministra zemědělství Miroslava Tomana zná své vítěze. Zástupci 72 českých firem převzali na slavnostním vyhlášení výsledků 10. ročníku soutěže ve čtvrtek 11. října v Senátu ocenění za nejchutnější potraviny vyrobené v České republice. Je potřeba podpořit ty výrobce, kteří nejdou z hlediska ceny na úkor té kvality, proto vymysleli tuhletu značku a řekl bych, že to svůj účel plní, protože v prvních letech třeba byla ta úspěšnost přihlášených výrobků okolo 50%, tak teď, ačkoliv se nároky poroty zvyšují neustále, tak už jich zhruba 75% značku získává. Značkou Česká chuťovka 2018 se tak může nově pyšnit 173 výrobků a značkou Dětská chuťovka 2018 pak dalších 29. Do České chuťovky jsme se přihlásili letos již po třetí a jsme za to velmi rádi, že jsme získali i po třetí další ocenění. Hlásíme se proto, že považujeme tuto soutěž za velmi dobrou. Titulem rytíř české chuti byl za své celoživotní mistrovství v cukrářském oboru oceněn pan Jaroslav Nechvátal z vyhlášeného kafe Charlotte v Železné Rudě. My jako malá firma si nemůžeme dovolit reklamu ve velkém duchu, takže jsme využíváme v podstatě formu obou chuťovek, kteří v podstatě pro naši firmu znamenají velkou propagaci. Věnujeme se čistě jenom tím regionálním výrobkům. Slovácké šátečky, moravské koláče, svatební koláčky a taková ruční výroba malých lineckých rohlíčků. Zvítězili jsme v regionální soutěži Jižní Moravy. Máme oceněné vlastně všechny výrobky, které jsou za vámi, tak jsou oceněné nějakým oceněním. Slovácký šáteček nám vyhrál i v Praze. Přímo na místě ocenili cenou novinářů přítomní zástupci médií tři potraviny, které jim zachutnaly nejvíce. Bramborové placky s náplní makovo-švestkovou z pekařství Antonín Halouska, karpáčo od maso uzeniny Polička a iberijskou slaninu speciál od uzenin Beta. Cenu harmonická potravina pak získal od literárních novin Cíburger, cibulové čatní ze zachráněné zeleniny od společnosti Tidbit.